To by se nestihlo opak. No. Čekat, až uschne. Domalovat klobouček, zalakovat a vyrazit do ulic. Věrné i pohádkové modely hub si mohli účastníci brněnského Art Weeku na workshopu Guerrilla Mushrooming, pořádaném uměleckou skupinou Tupohlaví z katedry výtvarné výchovy, vyrobit, namalovat a následně také umístit do ulic Brna. Naším cílem je ozvláštnit město a nějakým překvapivým způsobem vlastně oživit ty ulice. A tak nás právě napadlo v rámci prostorové tvorby, že bychom udělali Guerrilla Mushrooming podle Guerrilla Gardeningu, kdy se vlastně umisťují zahrádky do ulic města a nás právě napadlo, že bychom mohli udělat houby, což byla v podstatě náhoda. K výrobě hub se používá modelovací hlína a také technika kašírování, při které se novinový papír prokládá vrstvy lepidla. Následně se houby natřou akrylovými barvami a přestříkají laky, aby vydržely nápor větru i deště. Součástí projektu je i houbařův průvodce, mapa, podle které můžou zájemci hledat houby, které jsme umístili v okolí důležitých kulturních institucí, například galerií a muzeí. Houby jsou rozmístěné jak v úplném centru Brna, tak i v širším okolí, například v okolí fakult Masarykovy univerzity. Kromě workshopů nabízí Brno Art Week i komentované procházky, vystoupení, konference a výstavy. Účastníci se tak mohou těšit například na komentovanou prohlídku výstavy zahrady Mnicha Rabinoviče v Domu umění, víkendový fotografický workshop v Muzeu romské kultury nebo autorské čtení poezie pod širým nebem v Lužáneckém parku. Stejně jako v loňském roce se část festivalu uskuteční online. Z pohodlí svých domovů si tak můžete například každé ráno zacvičit art rozcvičku se studenty pedagogické fakulty. Pro Muni TV Lucie Farkašová a Lucie Burjanová.